Rozdejte karty. Jdeme si zahrát. Smrt leží na bříšku a pase beránky. Ježíškova svatá krev barví čeránky. Pane de Carné, máte na tváři krev. Není vám to žinantní? Měl byste se umýt, tady jste u dvora. Karle, tam přece nemůže ležet francouzský král, vždyť je to katolík. Doufám, že si včera nezměnil vyznání. To by nebylo šťastné rozhodnutí na svatého Bartoloměje. Králi, kde jsi? Jde tu o královskou hru. A teď musí schovat ven. Dneska pánbu odpočívá, tak ho necháme spát.